pilotáže toho svahu, což už by bylo nákladné, tak to je opravdu věc, se kterou by ten kraj mohl té zašivé určitě pomoct, jo, a je to legitimní, zašiva se za to nemusí stydět, že tam buď si je oslovte jako mimo, anebo je oslovte nějak veřejně, toto opravdu se tam scházejí takové požadavky, třeba kraj financoval a bylo to tam normálně na programu schůze, že tam dával příspěvek 500 000 na na semafor v Poličné, jo, v dalších obcích, takže toto by se úplně zařadilo mezi takové akce nebo věci, no, tak, ale jestli můžu ještě další věci, trošku to souvisí s Veselou, pod hlavní cesty od semaforu, co vede na Luhy, ta cesta je nezametená strašně dlouho, ty kraje, jako chtěl bych vás poprosit, jestli by bylo možné, tím pádem je tam zvýšená prašnost, máme tam, je tam teda pěkný chodník vybudovaný, ale když tam projede traktor nebo její osobák, tak zvedne za sebou prostě práh a pro ty chodce je to hodně nepříjemné, máme zametací vůz, takže to se třeba zeptám, nebo jako jestli to se to tam uklízí nebo neuklízí, nebo třeba i třeba jestli by se na tom nemohli podílet nebo přispět na to ty firmy, které tam sídlí, jo, jestli to teda by vůbec řekla, no však my to nezečistujeme, tak na toto, tak jako, že opravdu asi by to muselo více stran na tom participovat. Potom prosím vás, co mi tak vrtá hlavou, jako jsem taky cyklista, většinou, když teda jdu do Olnazy, tak to strhnu po hlavní, jo, protože tady je to opravdu trochu zajíška, ale někdy teda jedu tady přes tu Veselu, když se vracám z toho Valmezu a je to teďka trochu dotaz, jo, jako musí tam být, jak se dřív jezdilo třeba ještě než když ta cyklostezka existovala, nebo krátce potom ještě co byla otevřena, tak se dalo sjet jako z toho Veselského mostu po tom břehu jakoby té Bečvy, je tam, nebo tam byl někoho nějaký požadavek, aby se to muselo zahradit, jo, to mi vrtá hlavu. Ne, tak tam byl vybudovaný, aby ti lidi nevěli na cestu, takový ocelový ten, ale teďkom to někdo úplně to přepadil. To udělal, že z ředitelství Zlínského kraje řeklo, že to tam nemůže být, že je to tam nebezpečné, že i když tam bylo to zábradlí, tak někdy ty koláři vyjeli hodně rychle a vyjeli přímo pod kola a oni byli ti, kdo to prostě celé uzavřeli. Takže my jsme vlastně předtím tam udělali to zábradlí, dali jsme do toho jakési peníze a ti řekli, že neexistuje. A my jsme tam tu prostřední tubku stejně vyřezali, takže tam se jakoby projet dá, teďka musí se podlet ta tubka, že není to... Tak není řeč, já jsem říkal prostě nedávejte to tam se jezdí, ti lidi tam ne, to je konstrukce mostu, ten most musí být celistvý, my to musíme... No tak ať ho opraví hlavně, když tam dávají trubky, to je strašák. No a pak ještě třeba, tak ať tam udělají podjezd jak v Rachovci, že? Ať to protáhnou, mějí podjezd, most přepaží tam za čističku a... Máme teďka tak namyšlené právě, že... Ale tam je to zase pár milionů. Ale chystáme to tak, že by se opravdu... ty dotace na ty cyklostezky jsou, takže je zpracovaná studie taková, že by se u čističky nejelo by se už na hlavní cestu na Luhy, ale podjelo by se pod mostem, tak je to vystřídě žijí a v Rachovci, a jelo by se po té straně vlevo vlastně. Nejelo by se do Veselé, až v Motorestu a tam by se vlastně přemostil lavečku. Projede asi takový přes leto za den 600 koh a tam je růza. Všechny tam... Pracujeme taky na tom projektu, já to tež na tom kulatém stole, aspoň do už jsme teďka jednali s těma vlastníkama, co tam je Jirek Adamek, Matulový a ti, kteří vlastně mají, takže máme souhlasy od všech. Všetci to uvítali, že to tam klidně pustí. Takže jenom pan Kubeša už si dal nějaké podmínky, ale pustí nás tam taky. Jo, takže myslím si, že už máme zadanou do konce tu projektovou dokumentaci, už to vybrali jsme nějakou projektanta. Vybíráme projektanta na projektovou. Studii na to přemostění, že tam zatím paní Kánem bude přemostění, nějaká lápka, jednoduchá jenom pro ty cyklisty, tak tam už studii zase máme vypracovanou. Už jsme vybrali nějaký ten most. Nevím, kolik tam byla ta cena teďka.
za ten most. Kolem 18. 18 milionů korun. Nejvodnější vada. Betonová verze. A co to bude dělat i ten most do té veselé, tam bude nějaký náhrad, nějaká lávka na jedli jedno zvěr? Ano, to by byla lávka pro cyklisty, jenom nějaká prostě jednoduchá úzka, tak je to třeba. Ne, ty myslím, jak byste, když se bude dělat ten nový most do veselé, ten fakt, ta oprava toho mostu, to myslím, jak se bude dělat. To já. To má, oni se prvé teďka zadávají dokumentaci a je to hlavně o tom, protože tam už je listy už odkryta, jo, takže oni budou vlastně doplňovat tady. Jestli tam bude nějaká polávka vedle postavená dočasně nějaké přenosti, nebo vyslání do vody? Ne, já si bych se tady dostali, to by jsou hlavně opravy dole. Budeme jezdit před vrchem. Takže to vlastně si myslím, že dokážu udělat tak, že by i třeba jezdila jedna půlka, pak druhá půlka. Zatím nepřišli s tím, že by to... Určitě to teď nebude ještě příští rok, protože on mi vždycky řekl, my máme ještě daleko ničky, horší mosty, ale... Mohl bych se prosím vás ještě zeptat, jak tu byla řeč o tom, tady co se ptal vlastně, myslím, pan Pavlica na tom nabudování chodníků ve Veselé, jestli byste mohli stručně zhrnout teda odkud, kde se teda kde ta výstavba plánovala. Jako mě to jako víceméně podporuje, a už jsem to tady třeba tak zmínil několikrát, jo, třeba, že i byť jsem zaživěl třeba investicí. Jo, a jestli to můžete teda zopakovat nebo zezřetelnit, a protože jsem tu zaslechl nějakou lávku u nějakého mostu, tak to jestli můžete tež třeba... Od mosta, víš, tam je břeh, tak bylo by to na té straně batu, piloty, no. Asi zřejmě. Jo, na nějakých pilotech by to bylo... Jako most, myslíte, který most? Ten hlavní most Veselský. No, aha. Jo, takhle, od mosta, já jsem myslel, že by... Vedle stávajícího tak mostu. To myslel, ano, tak to myslím, říkáš dobře. Protože já jsem měl jednoho projektanta, ten říkal, že tam je to složité, že by se šlo až do té zastávky, dolní zastávky po straně kolem Hladěšovarového, kolem pomníku padly pod Onderky, tam by se přešlo na druhou stranu, na hradiště, na Vrbočkou. Museli jsme tak spočítat, že tam je zatáčka, že aby to trošku vyšlo. A pak už by se zatrubnila ta příkopa a už by se šlo po pravé straně. Až do vchodu pořád, jenom úzky paluje, nejhorší ještě úsek, tam nevíme, jestli to vyjde u Ančesky palové, jestli se nebude muset přejít zase na druhou stranu, pokud by to tam vyšlo, tak už by se šlo furt po pravé straně až po raj teda. Jo. Já to potom na tom kulatém stole napostám si to a promítnu to do nějaké mapky. Ale to byl právě ten jeden projekt a pak přišel ten pan Zadrapa s tím, že je schopný, že to někde už teďka navrhoval, že by navrhnul tu lávku i proštalo mostu, aby se šlo prostě už. Tak už mám přes celé luhy, no. Že tak by bylo blbé, že od toho zastávky by nebyl chodník, jako tak to už by to bylo vydané. Jenom takový postřeh, teď tady čtu v tom strategickém plánu ty návrh těch investicí a toto tu zrovna není, tak vás jenom veselý upozorním, dejte si na to pozor, ať tam ten chodník máte, jak to potom to kulatého stolu. Ale děkuju za to, že to tady obec teda dala ty podklady zase, že je to určitě krok dopředu pro občany, jako když víme, o čem vlastně vy tam jednáte, jo, nebo na no tam by se ještě mohlo přidat do té strategie. Ne, no tam kousek té cesty. Budeme mít teď možnost na tom internetu, takže jak jsme říkali, že tam dáme nějaký ten termín na to připomínkování ještě jeden. Dobře, tak děkuju všem za